dobré ráno, je za námi další noc, další den před námi a viděl jsem se na krásném ostrově. Máme posnídaní, já jsem byl teďka si zkusit vyměnit peníze, ale jsou strašně šmelaři, strašně špatný kurz dávají, takže jsem se na to vykašlal. A teďka se jdeme nachystat a v 10 nás čeká šnorchlování, takže jdem šnorchlovat, tak uvidíme, jaký to bude. Stojí to 200 000 těch jejich, dostaneme šnorchl, brýle a tak. Šnorchl, brýle, ploutve asi ještě. Já nekouřím mami, zadržím kámošovi. Máme potým po šnorchlování a jdeme se nadlábnout. Co? Nadlábnout, pořádně, kurva. Tady sedíme to tady strašně škaredý okolí v restauraci. Sam je Brňák tady, kurva. To už máme po obědě a po šnorchlování a po obědě. Já jsem si dal burger, který stál 45 000 těch jejich rupí. A bylo to tak malý, tam byly 4 hranolky prostě a malej burgříček, jsem se z toho vůbec nedal, tak jsem si zadal ještě palačinku a ještě jsem si zakoupil Orea, protože to jinak nešlo nahrazený. Tak jdeme domů a za chvíli jdem na pláž se vyvalit. Jdeme na tu pláž a tady kolem pláže, tady normálně staví lodě. Asi ty dlouhý, ty přepravní. Máme tady na pláži staví lodě, tam je dřeva přichystaný. Co stavaři? To staví o jedna báseň, tady si podívejte, jako malou loďku, krásnou postaví. No. Teďka se jdeme projít, včera jsme viděli takový hezký místo, kde si jdem lehnout a nebudem nic dělat teďka. Jenom se vykoupeme, moře, pláž, pohodička, nic jiného. Právě procházím kolem nejluxusnějšího rezortu. Tady mají normálně, to je to včera, jak jste viděli, po tmě. Takhle mají bazén, restaurace, tam vzadu. Takhle mají, vzadu mají ty bungalovy, tady spí. Mají lehátka připravený. Hafokrutý, je to tady pěkná pláž aj. Ale tady jsem se díval, že noc tady v takovém rezortu nějakých, už jsme se dělali pro 7 lidí. Noc v takovém rezortu třeba 100 liber, což už je trošku víc. To už asi si dovolit nemůžeme. On za mě teďka málem odrazil nohy lanem. To je ale básník, podívejme se. Pohádkář. Pohádkář taky, básníka pohádka. Básníka pohádka. Radek Žitný, SRO. Bolo. Chodí pešek Ekolo. Nekoukej se na něho. No. Tak jsme našli takový škaredý místo tady. Jo, hrozně. Tady asi usadíme. A jdem si do moře zaplavat. Jo. Do moře, jo. Jsem ryba ani vrak. Jdeme do moře. Jdeme z Maja. A jdu do moře. Ahaha, to je tepují, ahaha.
pláži a povedl se mně krásný majstrštyk. Potopil jsem si telefon, respektive jsem ho měl v kapse. Řekl bych, že jsem majstrštyk, byl jsem ve vodě a v kapse mám mobil. A šel jsem s ním do vody, ale jenom tak jako na rychlovku pod pás. A jako zatím jede, no, ale zatím nejde reprák, tak počkám, až to uschne a uvidím, no, jestli se s tím něco stane. Nebo jestli to pojede, nebo ne. Ale tak, tam by to měl v pohodě. Teď jdeme k místnímu jezeru, které je velké jako prase. Je tam prý slaná voda. Tak si tam jdem očíhnout, ne? Tak už jsme došli z vycházky, já jsem se vysprchoval a teďka jdeme na večeři. Dneska takové, já nevím, co z toho vzniklo, z toho videa dnešního. Dneska to bylo takový, jsme spíš odpočívali, byli jsme dopoledne jenom šnorchlovat a odpoledne jsme vlastně byli u moře. Teďka jdeme na večeři, už je tady tma a pak budeme spát, protože brzo vstáváme, aby jsme se najedli, nasnídali a mohli vyjet. Lodí už na Bali, kde pojedeme asi 3-4 hodiny, jedeme do vnitrozemí, takže zítra to bude takový cestovní. Tak jo. To je pro dnešek všechno, nevím fakt, co jsem dneska točil, dneska jsem to moc nenatočil, byl asi takový krátký, takže zítra to snad bude delší. Zítra máme před sebou další přesun a to je všechno asi. Tak jo. Tak já se s váma loučím a zase zítra. Čus. Dívej se ta voda, dívej se ta voda. To je naděleníčko, no to bude krásné koupání. To se ale krásně vykoupeme. To bude parádička.